Ten řečník něco řekl a ten dav začal skandovat odpověď. Ten mu napovídal, jo? Skutečně to bylo nádherný, ale bylo to tak na takový samý hraně. Protože ta bezpečnost ta ještě prostě jela. A dneska, když tam zajížděla ta sanitka, tak já jsem tam stál se svou sestrou, která je Benečečka, já jsem taky Benečáprodem. A viděli jsme se po dlouhý době, jak jsem vzal náhodou a se dívala, říkal, Ježišmarja, ta sanitka, já jsem říkal, prosím, že to nic není, lidi, jak lidi se rozestupujou, to je idyla. Ale ty balkony, to bylo drama, to zákulisí, to bylo šílený drama, to vám můžu opravdu, můžu vám to dosvědčit a můžu vám to dosvědčit lidi, kteří stáli za tím. Protože tam přišli třeba dezinformace. Naproti hotel Europa, hotel Schroeder. Spadl někdo ze střechy. Propadl někdo zábradlí. Lidi se ušlapali v Jindřišské ulici. Prolomili výlohy. Rozumíte, a vy teď teda nemáte tu možnost to ověřovat, komunikovat. A teď ti lidi ve snaze pomoct tyhle ty zvěsti přebírali a běhali do toho zákulisí, kde byla sama o sobě vypjatá atmosféra. A teď vám přišli říct, prosím tě, udělej něco, okamžitě vyhlaste, že se lidi musí třeba, já nevím, začít rozcházet tam. Protože se tam dochází, já nevím, ušlapávání dětí, jo. No, já si myslím, že nám určitě zbělely vlasy za ten týden, který byl jinak nádherný. Ztratili jsme hlas. Zbláznili se nám kolegové. Ale mě se skutečně jako v tom svobodném slově se nás zbláznil kluk, jo. Prostě neunes to nervový květí bylo šílené. Dav 100 000 lidí na Václavách. My jsme vysílali z balkónu. Odevřelo se, teď my jsme už rozcházeli se, technici balili, kluci od těch skupin, balili tu techniku. A najednou ten kluk, o který jsme viděli, že je v blbým stavu, ten náš doktor ten úplně na nic, jako většina těch závodních doktorů, prostě jako píše básně, no tak. Chodil za náma, že má geniální nápady, ale toho kluka ošetřit neumí. A teď ten kluk byl v jiným psychickým stavu, ale my jsme neměli tu zkušenost, jsme nevěděli co dělat. Jsme říkali, hele, Martina, uklidni se tohle. Najednou on má běh prostě do té místnosti, kde se vyklízela ta technika. Skočil tě v oknu otevřený a začal vlez na tu parapetu. A začal křičet, oni mě chtějí zabít. Jo. Teď ten dav strnul 100 tisícovej před tím lampichem. A já se teda přemýšlet, sic pomalu, ale přemýšlet, jestli to má zjít útokem. Jestli vám skutečně neděje nějaký příklad. Teď, no, to bylo to takové, skutečně. Takže já musel bez hlasivé před Melantry, protože mě znali, zjednávat místo pro sanit. Ty lidi uklidňat, tam prosím vám, opravdu, podívejte se, věřte mi teď, že vám ten dám, byli to šílený okamžiky. Končilo to každý den tím, že byla to absurdita celý, jako když by se na to člověk nahlížel. My jsme byli nervově vyčerpaní, úplně na takový hraně. A scházeli jsme se každý den v rybárně, což je hospoda na rybárně, kousek od Nikolsova nábřeží bývalého, dnes opět šťastně přejmenovaného, kde bydlí Václav Havel, je to vlastně za rohem, oblíbená jeho hospoda, kde jsme se scházeli prostě po těch šílených dnech, prožitých, a tam se to všechno najednou uvolňovalo. Tam Václav Havel vzpomínal na to, jak s Honzou Škodou, což byl důstojný představitel Československé strany socialistické, hráli vypadlovní divadlo a naprosto zážitky z dětství a na nejabsurdnější situaci z toho dne, nikdy jsem nepotkal za život tolik slovů, kolik jsem potkal v tom týdnu. A tam jsme se smáli jako blázni a vlastně uvědomovali jsme si znovu a znovu už tím končem, kdybych vás mnohoval, že vlastně ten smích osvobozuje, že to prostě bez toho nadhledu, bez té legrace, bez té trošku znevážení sama sebe, by to bylo nudný a byla by to známka toho, že to degeneruje.